Dobrý den, ahoj, jmenuji se David Gruber. Možná, že mě znáte z více než milionové množiny čtenářů mých knih a pokud náhodou ne, určitě mě znáte ze zdejších tří kurzů na kurzech pro radost, to je z kurzu rychločtení, kurzu hravého zvládnutí angličtiny a kurzu obrany proti řečnickým trikům. Tentokrát jsem si pro vás připravil vysoce aktuální téma a sice obranu proti všelijakým možným stresům. Stresy na nás útočí jednak ty běžné a jednak je taková stresující doba speciální, která k těm stresům běžným přidává ještě stresy aktuální a dohromady je to takový super stres, pod kterým někteří se můžou i hroutit a když se nehroutí, tak je to minimálně rozčiluje, deprimuje a všelijak deptá. Které jsou ty běžné stresy bez ohledu na dobu? Podívejte se se mnou. Úrazy, zejména ty s trvalými následky. Nemoci, zejména ty nevylečitelné. Stáří, smrt, se kterou smířit nejde se, jak to známe od Jarka Nohavici. Nepohody ve všech prostředích, kde se pohybujeme. Ve škole, v rodině, v práci, v oblasti nějakého koníčku, Běžná kriminalita. Jsou i zlí lidé kolem nás. Kriminalita může ohrožovat majetek, může ohrožovat zdraví, někdy ještě horší než nás samotných, tak ty naše nejbližší. No a špatné mezilidské vztahy obecně. No a teď k tomu přistupují ty aktuální stresy, které se odehrávají v době našeho natáčení nebo v době bezprostředně předcházející. Válka blízko nás. Kdo by si pomyslel, že se něco tak, něčeho takového dožije? COVID. Vemte si to ještě docela nedávno. Nemohli jste normálně pracovat. Nemohli jste normálně cestovat, zajít si normálně na dovolenou. Nemohli jste si ani zajít do hospody na pivo normálně. V době natáčení už to nejhorší přešlo, ale může se to všechno samozřejmě ještě vrátit. A pak jsou zde takové chuťovky, jako je Green Deal, elektromobilita, uhlíková neutralita, klimatická změna a podobně. Prosím pěkně, není úkolem psychologického lektora v psychologicky laděném kurzu, aby vám tady dával nějaké suverénní, arbitrární právní soudy, co je na tom dobrého, co je na tom špatného. Jisté však je, že to mnoho lidí hněte a způsobuje negativní emoce nejrůznějšího druhu. Někdo se vsteká, někdo rezignuje, někdo má obavy. Tady je pomocná ruka na místě a podívejte se, rád vám ji podávám. Sledujme dále. No a můj systém zvládání negativních emocí prošel nedávno skutečně kardinální zkouškou. Moje osobní zkušenost je taková, že jsem honec mocněl dosti agresivní formou rakoviny prostaty. Pobyt v nemocnici, operace a tak dále. Ale jsem tady, operace nebo nemoc se tedy e, mého optimismu zalekla a utekla někam daleko. Blíže o tom bude samozřejmě v dalších dílech, protože stát se to může každému. Tak vidíte... Každý máme nějaké trápení. Já a jistě i vy. Nabízím vám pomocnou ruku komplexní zvládnutí všech různých typů negativních emocí a potom pěstování pozitivních emocí a pohody. Pojďme se na to spolu podívat v dalších dílech.